Zdar lidi, vítám vás u dalšího videa, kde budeme řešit nejlepší a nejnadupanější superhumanský cviky na prsní svaly, na velký a malý prsní sval. Nevím, jak dál to říct, no prostě naše kozičky trošku potrápíme a budeme je budovat za pomocí TRX, aby byly velký, přesně jak ty Arnoldovi. Však to znáte, každý chce mít kozy jako Arnold, jo. Takže pro dnešní cviky jsme zvolili TRX, což je jedna ze sérií, kterou vlastně tady teďka se snažím poslední dobou dotočit, abych to měl kompletní na všechny partie, které jsou potřeba a které můžeme za pomocí TRX využít. Doufám, že jste viděli některý předchozí videa, seznam případně najdete u mě na YouTube a přeju vám hodně štěstí při pořádným tréninku, ať to roste lidi, pořádně se snažte a hlavně vyčerpávejte sval. Jdeme na první cvik. První cvik, který tady máme na prsa, budou tlaky na prsa za pomocí TRX, nebo to můžou být i kliky za pomocí TRX, nevím, jak se tomu přesně říká. Každopádně na konci tady máme přesný kliky, takže budu to pojmenovat pro dnešek tlaky. Je to úplně jednoduché. Nastavíme si TRX přibližně do 30 cm nad naši zem. Uděláme pár kroků směrem dopředu a srovnáme se. Čím níž budete k zemi, tím cvik bude náročnější. Pokud dáme například jednu dohu dopředu, bude zase naopak lehčí. Nebudeme nijak ohnutí ani prohnutí a budeme držet pevné, stabilní tělo po celou dobu pohybu a tohle vlastně víceméně bude platit pro úplně všechny cviky pro dnešní videjko, takže to nebudu opakovat. Jo, ať si to trošku zrychlíme, ať tady nestrácíme čas a můžete hnedka letět do fitka a pořádně makat, zvednout zadky z gauče a jak říkám, pořádně budovat ty kozy. Tak jo, pokračujeme v té technice, abych neodbíhal pořád od tématu. S nádechem začneme tělem klesat směrem k zemi až do protažení prsních svalů. V této poloze můžeme na malý moment setrvat a následně s výdechem za pomocí prsních svalů zatlačíme a vrátíme tělo směrem od země do původní pozice. Tam prsní sval na moment zatneme a opakujeme podle počtu požadovaných opakování. Doporučuji nejezdit rukama pouze rovně dopředu a dozadu, ale po cestě dolů se zkusit jakoby roztahovat do stran a po cestě nahoru s kontrakcí tlačit ruce kousek k směrem k sobě, aby jsme tam dali důraz na maximální zapojení kontrakcí a zároveň protažení prsních svalů, protože pokud budeme tlačit pouze rovně dopředu a dozadu, jako je například bench press nebo obyčejný klik, není to úplně maximální využití range of motion pro naše prsní svaly. To je spíš opravdu takový do stylu rozpažek, jo? Takže na to myslete za pomocí vlastně každého tohohle z toho cviku. Hlavně dávejte důraz na to, že cvičíme prsní svaly, jo? Prsní svaly ne, vykonávat pohyb z bodu A do bodu B, ale snažte se zapojit prsní sval. Jdeme na druhý cvik. A to budou TRX, tlaky na prsa, ale tentokrát tam jako bonus navíc přidáme rotaci. Takže zase se pěkně srovnáme a jdeme na to. S nádechem začneme vlastně tělem klesat směrem k zemi do protažení prsních svalů, jako u předchozího cviku. V tyhle poloze na malý moment můžeme setrvat a za pomocí prsních svalů zatlačíme a vrátíme tělo směrem od země do původní pozice. Tam ale nekončíme a tam se budeme tentokrát v rámci kontrakce soustředit nejprve na jednu stranu a potom na druhou stranu. To znamená, že přidáme rotaci trupu navíc, čímž zaručíme maximální zatnutí v rámci téhle kontrakce. Protože, jak jsem mi říkal, nejideálnější kontrakce není tady, ale je vlastně až takhle, pokud dáme ruku křížem. No a pokud vlastně ruka je les opřená, tak my nemůžeme dělat to, že uděláme tohle, ale my můžeme vytočit tělo a dát vlastně důraz na tu kontrakci tím, že tělo přiblížíme vlastně k ty ruce. Nikoli ruku k našemu tělu, ale uděláme to takhle obráceně. Takže toho využívejte u téhle varianty tlaku na prsa za pomocí TRX. Další cvik bude TRX rozpažování, takže jako stejně u prvního cviku srovnáme si TRXko, jo, dáme si to půl metru na zem, dáme pár kroků směrem dopředu, čím níž budeme k zemi, tím to bude náročnější, potom dáme jednu nohu dopředu a tím si to uděláme lehčí, ale samozřejmě to dělat nemusíme. Nejsme nijak ohnutý ani prohnutý a držíme rovné, pevné, stabilní tělo po celou dobu. S nádechem začneme tělem klesat směrem k zemi až do protažení prsních svalů za pomocí roztažení rukou směrem od sebe do dálky. Tentokrát se vlastně neohýbáme tolik v loktech, vlastně držíme je víceméně roztažený, a což u tlaku vlastně tam jsme se ohýbali. Takže tentokrát je to rozpažení, jako kdybychom chtěli obejmout strom, ale ne tím, že ho obejmeme, ale vlastně tělo přiblížíme směrem dopředu a my roztáhneme ruce dozadu, jako kdybychom někoho vítali. V této protažené poloze potom můžeme na malý moment setrvat a následně s výdechem zase hlavně za pomocí prsních svalů zatlačíme a vrátíme tělo směrem od země do původní pozice,
zase teď krátce představte pohyb, jako když máme roztažený ruce a chcete tlesknout, jo? Takže roztáhnout, napřáhnout se na tlesknutí a potom tlesknutí. To je vlastně pohyb, který je rozpažování a který bychom měli u tohohle z toho cviku vykonávat. Další bombu tady pro vás mám připravený, lukostřelecký klik, což je masakr. Srovnáme se nad zemí, úplně stejně jako u všech těch kliků, neděláme tam žádný šílenosti v rámci prohnutí a jsme pevný a stabilní. S nádechem začneme tělem klesat směrem k zemi až do protažení prsních svalů. V tyhle protažený poloze se trváme. Soustřeďte se na prsní svaly, což je velmi důležitý. Pohyby vykonáváme, abychom je procvičili a nikoli, abychom sebou škubali sem a tam a dělali nějaký kraviny. Tělo začneme přesouvat k jedné straně a tím se vlastně soustředíme na pořádné protažení druhé naší strany. Na moment na této jedné straně zůstaneme, soustředíme se na pěkný to vyčerpání druhé strany a potom přesuneme svoji váhu zpátky na druhou stranu a necháme zase malinko potrápit tentokrát druhou stranu, než byla předtím. Opakujeme podle počtu požadovaných opakování, abychom perfektně vyčerpali dané svaly a potom se vlastně vrátíme do původní polohy a tím naše série končí. Pohyb je, dá se říct, úplně stejný jako klasické lukostřelecké kliky, kdybychom je dělali na zemi. Tentokrát tam máme vlastně akorát postaráno o trošku horší stabilitu, protože jsme na TRX. Poslední cvik, který tady pro vás mám připravený, je klasický klik, jenže zase zapojíme TRX. Tentokrát si do TRX dáme nohy a tím vlastně zase zapojíme stabilitu našeho těla malinko jiným směrem. Takže je to takový pěkný upgrade pro náš klasický klik. Takže klikovat normálně umíme. Každopádně tentokrát začneme tím, že vlastně nohy zastrčíme do TRX a srovnáme se do základní polohy kliku. S nádechem začneme tělem klesat potom směrem k zemi až do protažení prsních svalů. V téhle poloze můžeme na malý moment setrvat a následně s výdechem a za pomocí hlavně prsních svalů zatlačíme a vrátíme tělo směrem od země do původní polohy. Tam prsní sval na moment zatneme, no a potom budeme pokračovat podle počtu požadovaných opakování, abychom pěkně parádně vyčerpali náš sval, což jsou prsní svaly. Opakuju to neustále dokola, protože je to velmi důležitý. Musíte si detaily v té technice najít podle sebe a musíte se soustředit na zapojení prsních svalů. Není to powerlifting, tohle klikování na TRX, jo, to by bylo divný. Takže musíme se snažit vyčerpat daný sval a to už získáte tím, že budete zkoušet. Takže všechny tyhle cviky byly velmi zajímavý pro mě. Každopádně musím říct, že cviky na prsa v rámci TRX mě úplně neseděly, protože mám z toho hrozně rozedřený ruce, jak to neustále ty lana jsou o mě opřený. Takže mě to úplně nějak neoslovilo. Doufám, že některý z vás to osloví. Pokud jsem dělal nějakou chybičku a je na to nějaká finta, tak mě to rozhodně napište dolů do komentářů, pokud by to chtěl někdo z vás dělat například normálněji, než to dělám já. A napište mě třeba dolů do komentářů nějaký cviky, který jsem vynechal takhle na prsa a který třeba vám hrozně pěkně sedějí a baví vás. Tohle to není samozřejmě úplně přesně TRX, je to nějaká levnější varianta, stojí pár stovek, mám ho od kolegy fubo.cz, takže tam byste to určitě našli. Dá se to využít na všechny cviky a je to úplně v pohodě za mě, takže bez problému levnější varianta. Záleží na vás, jak budete chtít. To by bylo všechno lidi, doufám, že se vám video líbilo, děkuju za každý like, každý komentář, napište mě například co dál, nenechte si ujít předchozí série, no předchozí díly z tyhle série a aleslamka.cz/online-trenér, pokud byste chtěli společně makat na pořádný formě, třeba i například za pomocí TRX, jinak samozřejmě jednoručky, expandery, vlastní váha a potom klasický superhuman tréninky do fitka, kde to lítá samozřejmě nejvíc, protože tam máme největší možnost, jak přetížit a pořádně rozsekat svaly. Mějte se parádně, uvidíme se zase někdy u nějakého dalšího videa. Děkuju za všechnu podporu v rámci Fitness.dk a suplementace všech těch hadrů, je to boží. Díky, že vás mám a já jdu cvičit, abych vypadal pořádně dobře a motivoval vás. Tak čau.